Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Pašmik a jsem starostou Prahy 5. Chceme městskou část a samotný úřad otevřenější, přátelštější i efektivnější. Pracujeme na tom, ale potřebujeme pomoc. Hledáme na aktuálně posilu na důležitou pozici, a to sice vedoucí nebo vedoucího oddělení PR a tiskového mluvčího v jedné osobě. Hledáme zkušeného člověka, který je profesionál, je kreativní a ideálně s námi sdílí naši vizi o Praze 5 jako městu, které je srovnatelné s těmi nejlepšími městy Evropy. Jste to právě vy? Nebo víte o někom, kdo by měl zájem? Dejte nám prosím vědět, nebo se rovnou přihlaste. Kontakt a link na výběrové řízení najdete u tohoto videa nebo na stránkách městské části Praha 5. Těšíme se na vás.